Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Samorost 3. My jsme? Ne. Tak. To není ono, to není ono. Já ono to přestalo pářit, už to nepáří, už to nejde pára, ale furt to není ono. Proč to není ono? To teda nevím. Možná stejně furt potřebujeme jako asi lepidlo, že jo, nebo něco, ale to je jako sprcha tohle, jako sprcha, z toho má být téct ta voda, jenže tam z toho nic neteklo, ani když jsem pumpoval. Možná budeme muset ještě najít nějaký kousky, něco prostě, co budeme potřebovat. Ježiš, to je brok zase. Můžeme hrát zase na ty jeho tykadla? Nemůžeme. Ale... Nikdo není doma? Asi nikdo není doma. Můžeme jít sem? Můžeme jít sem? Aha, můžeme jít dovnitř. Můžeme... A, můžeme vylézt nahoru? Třeba někdo vyleze? Kouří se z... Chudinka. Počkej, musíme jít dolů. Počkej, počkej! Ah, to jsme nějak nevychytali. Musíme jít znovu trošku přidusit. Tak pojď. Pojď, hadem, hodem, utíkej. Nohle. Ne. Ne, jaký ne? Dovnitř, zales, honem. A ah, on to jo, on to takhle prolezl. A počkej, tady je šibenice. Co se šibenicí? Ne, někam jdeš, ne, nechoď nikam zpátky, já chci tady zůstat. Jsem to ještě neprozkoumal. Aha. Tady se to nějak spustí. A tady se to spustí. A když to zmáčkneme po třetí, tak to zase tady. A pak to je zase tady. A jaký to má význam? To nikdo netuší. Nebo někdo asi jo, ale já ne. Můžeme jít k tomu broukovi. Nebo tady nahoru. Všechno. Všechno se s tím můžeme dělat. Víc s tím neuděláme. To musí být nějaká součást něčeho. Vlezeme tady. No to víš jo. A proč jsme teda nemohli... Mohli možná, ale... Jo, tady. Vylezu tady. Co je tady za trubku? Co nám zahraje flétna? To se dozvíme. Potřebujeme sehnat někde trubku a já si myslím, že potřebujeme sehnat lepidlo na ten květináš nebo co to tam, tu misku, kterou se nám snažíme poskládat znova. Tak. To jsem nějak nepochopil teda. Co prosím, ještě jednou? Něco dole, dole vlezu, vylezu nahoře. Jo. Tak to jsem to pochopil, no, ale musím tady vlézt a vylezu tam nahoře. Ale když jsem vlezl, tak jsem vylezl. A když zahrajeme na tohle,
To teda asi nezahraju. To teda asi nezahraju zpátky. Ten spí? Ten spí? No. To vylezu tady zase, že jo? Tak si vylez ale nahoře. Já tady vylezu po každý někde jinde. A. Takže první, druhá, aha, první, druhá, čtvrtá, ne, což je první, druhá, první, druhá, druhá, první, třetí, třetí, první, třetí, třetí, druhá, první, třetí, třetí, druhá, čtvrtá, co teď? První, třetí, třetí, druhá, čtvrtá, druhá, ne. První, třetí, třetí, druhá, čtvrtá, první! Jsme ho probrali. Wow. No fakt wow. To je hodně dobrý. Tak co nám zahraješ tentokrát? Nebo spíš my už to budeme schopni zahrát. To je krásný. To je nádherný. To si z toho udělám možná screen. Tak, screen. Já jsem chtěl dávat totiž ke každý epizodě novej nový screenshot a zatím jsem se mi to nějak nepovedlo. To jsou dva brouci. Ti se asi znají, ti dva brouci. Tenhle je do červena, tamten byl do modra. Můžu něco dělat? Asi nemůžu nic dělat. Doufám, že si to nemusím pamatovat, to pořadí těch tónů. To já jsem si to možná měl zapamatovat, co? Asi. To bude dobrý. To je krásný. To je bombastický. To si nezapamatuju a nikdy bych se... A nikdy bych se po tento. Ty jsou vlastně jako červený a modrý. Co? Tři? To si budu muset napsat tohle. Protože... Ale ono to je furt, dokola, aha. Ono je to furt dokola, takže to bude asi jedno. Akorát nevím, v jakém pořadí to bylo. Takhle. Takhle. A takhle! Co je tohle z toho? Kolotoč, kolotoč. Yin a Yang, juhu. Můžeme použít Yin a Yang? Co to dělá? To je novinka. Juhu. Počkej, já nechci tam. Jedna... To je to samý furt. Tři, tři. Raz, dva, tři. To je to samý. K čemu je ten Yin a Yang? To teda netuším. Ale tady už jsme asi skončili, řekněme. Že? Že? Že asi ano. Asi ano. Získali jsme Yin a Yang. Úplně teda... Ale nevím, k čemu nám bude. Ale díky, pane Brouku. Co tady tohle? To musí k něčemu přece sloužit. Ne, já vylezu tady, sakryš. To nic nedělá. Hup, hup, hup.
Tudma vylejzám sem, ale já se chci dostat nahoru, to se asi nedostanu. Tak jdeme dál, zkusíme jít dál. Ou, datel. Hop. Yeah. Au. Hopla. Tady jsou potvůrky nějaký, u jezírka. Hup, hup, hup. Jsme probudili. Počkej. Co je to? Oh, tak to je masakr. Co to je zase tady? Tady je tolik věcí, já nevím co dřív. Taková a kapela. DJ Z? DJ Z? Akorát nevím, jaký to má význam. Co je tohle? Už nějak? Stej, nemám jak ovládat tohle. Co to je? To jsou nějaký... Co to je? Co s tím můžu... S tím nemůžu nic dělat. Hoši. Co tady máme dělat, hoši, nevíte? Když to dáme úplně všechno dolů. Tady se dál nedostaneme už, musíme jít. Dej se vypnout zase. Dej se vypnout, super. Ticho. Musíme si poslechnout tady tohle. Možná chtít nějaký se papírek na poznámky, abychom si dělali pro jistotu. No, odklopit výkon, to jsem se pokoušel, ale to nešlo. To se má točit, počkej, takže... Takhle. Odklopím víko a co? Odklopit ale víko nejde. Počkej. Vytáhnout to nejde. Tady nemá žádný ovládací? Nemám jak to ovládat. No, teď si to zase... Ale já si to nechci poslechnout, víš? Já už to vím. Ah. Jak to? No to... Ano. Vrrr. Bude nahoře.
Hej, to je na 12. na 11. a to je na nějaký 7. hodině. Tak. No. A to je spíš jako, to není ani jako výko, ale spíš se nám to... Aha, jasně, my to ovládáme tímhle. Dobře. Super. No. Dostaneme z toho něco? Nebo co to vůbec znamená pro nás? Můžeme jít? To je jako hezký, že jsme to otevřeli, ale... Pro nás to ve výsledku nic neznamená, že? Tady hudebníky necháme odpočívat. O? No co to? Co to? Už na druhou stranu. Do vody. Ne, nemůžeme zatřepat. Počkej. Tak jak to dostaneme dolů? Ne. Tohle už nic nejde. Počkej, a když půjdeme sem, tam kam to dáváme, to asi nebude mít žádný vliv na sebe. Tady dělá nějaký cviky, nějakou rozcvičku. Pojď níž. Kouká na to. On to fakt vzal. Lepidlo, to je lepidlo. Jo, padněme rychle zpátky, máme lepidlo. Jupí. Jeď, jedem rychle, na druhou stranu. Ne, co? A, jo, musíme, jo takhle, aha, jedeme. Jdeme. Rychle, máme lepidlo, než tam přilepí kapsy. Dohromady, už jsme venku. Si skoč, na šup, jdeme, rychle zpátky, musíme slepit květináč. Tady už to zhaslo. Tak, jak to použijeme teďka? Složíme takhle prvé pár kousků. Ne, počkej, tak takhle a takhle, ne, jo počkej, aha, jo já je můžu postupně všechny, i ten velký, ten ne, jak to že ne, ten musím taky, tak. Tada! Joho! Jupí! Tak s tímhle... A my půjdeme dolů. My půjdeme Kopičákovi ve vaně se podívat. Ale to až v příští epizodě. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tenhle díl ze hry Samorost 3.
a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Pum, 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 pum. Uiii.